Mnozí si mysleli, že už se jejich čas nikdy nenavrátí. Že onen příběh upadne v zapomnění. Všichni pamětníci chcípli. A ti jen zbyli se ptali. Zjistí někdy Slim, co je to garáž. 20. výročí na počest bandy trotlů uvádí 4 jezdci a banda náhodně sebraných přátel pár pařmenů. 2, cože?